Taky váš kůň lítá na lonži zběsile jako střelený, bez ladu a skladu s vyvrácenou hlavou, tahá se do lonžky a vlastně nechápe, že má udržet cval. Nacválava ze zběsilého klusu jak americký klusák a potom vyletí do zběsilého cvalu. Jak správně naučit koně, aby krásně naskakoval na první dobrou do cvalu? To je ono. Ano. Kus. Hop. Ano, výborně. Šikulka. Kus. Hop. Ano, Vasjanda. Ty šikula. Ano, výborně. Ty jsi noživka hodná.